Těžko se to popisuje, ale možná bych dal příklad. Pravděpodobně na YouTube najdete několik názorných videí, jak si můžete sám vyoperovat slepý střevo. Ale nikomu bych to neradil, aby to dělal. Podobně. Já to robit nebudem teda určitě. Všechny rychlé návody na to, jak odhadnout hodnotu firmy, mám trošku s nima problém. Co jsem v biznesu, tak tady bylo 101 pokus udělat někde kalkulačku, do které se něco dosadí z té firmy a jako vypadne z toho nějaká... Nikdy to nefunguje. Ale tam nemůžu říct, že to byl jenom prodej. To nebyl jenom prodej, to bylo skutečně, jak jsem na začátku zmiňoval, poradenství v širším slova smyslu s tou společností, jak se vyvíjela a bez pochyby směřovalo to k vybudování mnohonásobně vyšší hodnoty pro vlastníky. V dnešnej časti Insight from Business by som rád privítal zaujímavého hostia. Je ním Petr Kováč zo spoločnosti Ernst & Young, ktorý má takmer 30 rokov skúseností v poradenstve a v M&A, alebo teda v nákupe a predaji firiem. Vítam vás. Děkuji za pozvání. Dobre, možno na ten začiatok, aby sme sa rozohriali. A aké boli tie vaše začiatky? Tá kariéra je teda dlhá, ste skúsený človek v tejto oblasti. Ako ste začínali? Tak moje pracovní kariéra začala tím, že na začátku 90. let jsem nastoupil do stavebnictví, protože vzděláním jsem stavební inženýr. Ale protože, možná si to ještě docela dobře pamatujeme, 90. roky byly samozřejmě obdobím příležitostí a v nějaký okamžik jsem dostal příležitost nastoupit do v té době poměrně nové poradenské firmy investiční banky Patria Finance. A tím začala moje kariéra. V roce 94-95 v oblasti firemních financí, což je jednak poradenství při nákupech a prodejích firem, ale i další poradenství při různých kapitálových transakcích na firemní sféře. Takže to byl začátek. No a od té doby víceméně se živím a bavím tím, že převážně radím při nákupech a prodejích firem v České a Slovenské republice. Áno. Keď to tak veľmi s nadhľadom porovnáte tie 90. roky a tá súčasnosť, aké tam sú také hlavné rozdiely? Já tam vidím poměrně velký vývoj. V těch 90. letech, a to se netýká jenom Československa nebo České a Slovenské republiky, když se začalo mluvit o tom, že nějaká firma se prodává, tak to bylo velký wow. A všichni se na to dívali jako věc, která se neděje jen tak, že určitě musí být něco zatím. Ta firma se pravděpodobně nachází v nějaké špatné situaci. A to se vyvinulo. V tuhle chvíli myslím, že přístup k nákupům a prodejům firm je standardní manažerská zkušenost nebo schopnost, kdy manažeři a vlastníci se dívají na firmy i tak, jako že by část z nich se mohla prodat, něco nového koupit a není to jenom o tom, že v bance si půjčí peníze a budou rozvíjet podnik tím, že zainvestují do nových strojů nebo nové fabriky. Ten nákup a prodej firem nebo částí je teď standardní nástroj managementu a vlastníků. To je velký posun. A to se zase týká nejenom Slovenska, Česka, slovenských a českých firem, ale je to trend, který minimálně v Evropě vidíme poměrně silně. A keď ľudia, ktorí pozerajú náš podcast, alebo nejaká časť z nich sú majiteľi alebo spoločníci malých a stredných firiem, myslím v kontexte Slovenska, ako si to môžu predstaviť? Čo tá, pokiaľ nemajú zamené žiadnu skúsenosť, ale možno ich tá myšlienka niekedy napadla, alebo zvážujú, že OK, budeme to možno riešiť za niekoľko rokov alebo o 10 rokov. Čo ten proces M&A vlastne z ich pohľadu znamená? Já myslím, že prvotní je určitě si rozmyslet, co jsou hlavní cíle toho proč o tom majitelé nebo management uvažuje. Říct si, co je ten cíl, který chtějí naplnit. A pak je to otázka, jestli třeba nákup nebo prodej firmy, části firmy je to, co jim může jít naproti při naplnění těch cílů. V ten okamžik asi dává smysl se bavit s nějakým poradcem a diskutovat, ale primární je si stanovit ty cíle. Jo. Samozřejmě v tuhle chvíli bez pochyby jako vnímáme poměrně intenzivně, že celá
generace těch otců a matek zakladatelů, zakladatelek hledá další budoucnost svých firm. Ne vždy se daří udělat jako přechod v rámci rodiny nebo nějaké skupiny a v tu chvíli dává smysl přemýšlet například o tom, jak tu firmu prodat. To je, myslím, jeden z důvodů a je pořád docela silný, protože prostě ten start v těch 90. letech samozřejmě odstartoval nějaký životní cyklus celé řady firm. Ale to tady bude vždycky, protože vždycky budou startovat firmy a vždycky se bude hledat pokračování po těch zakladatelích. Takže to je ten fenomén, který teďko hodně vnímáme a jak říkám, v okamžiku, kdy majitel, management usoudí, že hledají nějaký nový impuls, v ten okamžik asi dává smysl se zamyslet a bavit se s nějakým zkušeným poradcem, který v této oblasti má viditelný track record, abych to řekl. Že vlastne má s tým skúsenosť a robí to ako keby na nejakej pravidelnej báze. A keď sa, ak sa to dá nejak vôbec generalizovať, okrem toho, keď to poviem tak veľmi ľudsky, že teda moje deti nechcú pokračovať vo firme, syn je toto, dcery to nechcú, hej, taká klasika. Tomu rozumiem, ale čo sú ešte také tie iné dôvody? Určitých dôvodov môže byť viacej, s čím ste sa v tej praxi vystretávali, že čo, ako vyzerá tá škála, dajme tomu, keď by sme sa pozerali špeciálne na tie malé a stredné firmy. Přesně tak. To je určitě zajímavé téma, jaké jsou ty motivace. A jeden z těch dalších důležitých aspektů je otevřenost slovenského a českého trhu. A v ten okamžik je potřeba uvažovat o určité kritické velikosti firem. To zase je možná spíš zaměřeno na to, že majitelé a managementy některých slovenských nebo českých firm si v nějaký okamžik uvědomí, že pro další krok pro to, aby uspěli vůči konkurenci, je potřeba dál růst a mnohdy ten růst je výhodnější prostřednictvím akvizic než nějakým generickým růstem. Těch situací může být několik, objeví se například příležitost, že někdo z konkurentů prostě znova se může naopak nacházet v situaci, kdy nemá tu budoucnost jasně vymezenou, pak dává smysl uvažovat o téhle variantě jako další růst. A jak říkám, to kritérium například pro rozhodování znamená dosažení určité kritické velikosti pro uspění v konkurenci na tom otevřeném středoevropském nebo globálním trhu. A tu M&A, já bych nechtěl, aby se to omezovalo jenom na nákup a prodej, protože to nemusí automaticky znamenat, že se vždycky prodá 100% firmy nebo něco podobného. Ta poradenská činnost se týká například získávání dodatečného kapitálu, přizvání minoritního nebo majoritního akcionáře. Takže to je mnohem pestřejší struktura těch transakcí. Jo? A tam, pokud zmiňuji rejzování nebo získání nového kapitálu, to je přesně další moment prostě pro urychlení růstu. Mnohdy banky, finanční instituce nemají dostatek odvahy nebo produktů, aby mohli takový rozvoj firmy podpořit a proto je mnohdy jako docela výhodné si pozvat nějakého dalšího investora, který má stejný cíl rychle třeba akcelerovat rozvoj firmy. Spomínali ste nejakú kritickú veľkosť. Dá sa to v tom vašom biznise nejak zadefinovať, či už peniazmi alebo niečím, že čo to znamená v kontexte Československa alebo Českej a Slovenskej republiky mať nejakú kritickú veľkosť. Ako chápem, že sa to nedá generalizovať na jedno číslo, ale ako sa to pozeráte vy? Možná bych odpověděl z druhé strany. Přestože děláme i opravdu veliké transakce v řádech stovek milionů eur, 80% naší práce je pro klienty na transakcích, jejichž transakční velikost se pohybuje někdy mezi 5 až 40 miliony eur. To je asi gro naší práce, ale hlavně bych chtěl zdůraznit, že tahle velikost firem, tahle velikost společností je páteří středoevropské a možná evropské ekonomiky. To je ta nejdůležitější část. Možná to zní trošku podivně, ale prostě to, co je mnoho let zajeto, mnoho desítek let, třeba v německy mluvících zemích, v Německu, v Rakousku,
ta páteř ekonomiky jsou středně velké firmy. Středně velké privátní firmy. A to si myslím, že se zrcadlí i v té naší práci a to je ta kritická velikost pro nás. To znamená ešte pre pochopenie aj ľudí, ktorí pozerajú tento podcast, kde hovorili ste o nejakej transakčnej sume. To znamená, transakčná suma je tá, za ktorú sa firma predáva nebo získává nový kapitál. Ale keby si to títo naši diváci vedeli pretransformovať, dajme tomu, do výšky tržieb, vedeli by ste toto nejak zadefinovať? To je velice individuální, protože to se liší sektor od sektoru. Samozřejmě. To bych v tuhle chvíli těžko odhadnul, ale já si myslím, že to může být třeba od 30-20 milionů eur tržeb, ale teď bych nerad generalizoval. To je hrozně obtížné. Jsou firmy, které mají mnohem vyšší ziskovost a v tu chvíli ta jejich valuace, ta jejich hodnota je prostě úplně někde jinde od výši jejich tržeb. Samozřejmě. A na druhé straně jsou firmy, které můžou mít 100 miliony euro obrat a jejich hodnota nemusí být úplně vysoká. Vy ste ešte hovorili, že teda v tom nejakom momente, keď ten majiteľ, tí spoločníci si povedia, že by zvažovali nejakú možnosť, či už akvizície, odpredaja, vstupu investora, proste, alebo nejaký rejsnúť nejaký kapitál. Z mojej skromnej skúsenosti tam vnímam, že veľakrát, alebo teda dosť veľa firiem tieto veci rieši príliš neskoro, alebo má očakávania, že tá transakcia bude veľmi, veľmi rýchla. Hej. A kedy by ste navrhovali, aby sa na to tie firmy začali pozerať, alebo vôbec sa týmto zaoberať touto myšlienkou? Kedy by bol najlepší efekt, najpozitívnejší? Kedy by ste odporúčali tým ľuďom sa s týmto zaoberať? To je hrozně dobrá otázka, protože já si myslím, že to, co jsem zmiňoval na začátku, uvažování v tom kontextu nákupu a prodeji firmem, hodnoty při prodeji firmy, to je něco, co managementy a vlastníci postupně dostávají víc a víc na svůj monitor a koukají se na tu firmu, aniž by akutně potřebovali nějakou takovou věc řešit. Protože já myslím, že to je poměrně dobrý nástroj na to zjistit, jestli tu firmu ten management a vlastníci budují k vyšší hodnotě, k vyšší tržní hodnotě, anebo ne. Takže ten nezávislý pohled je určitě dobrý. A v ten okamžik, já si myslím, že s větší a hlubší znalostí toho, jak ty procesy fungují, jaké jsou jejich parametry, tak dává lepší návod majitelům a managementu, jako říct, teď bychom se měli rozhodnout pro to či ono. Ale samozřejmě zpátky k tomu jednomu velkému fenoménu, a to je to předávání firem do další generace. Když to řeknu úplně krátce, tak ten prodejní proces například trvá někde kolem 6, 9, možná 12 měsíců, takže to je ta nejkratší perioda, ale zvlášť u těch privátně držených nebo rodinných firem, ten proces já bych odhadl někam na 1,5 roku skutečně příprav na to, aby taková transakce mohla ku prospěchu těch prodávajících té rodiny proběhnout. Protože musíme si uvědomit, že ty otcové a matky, zakladatelé, to je speciální fenomén. Ty mají úplně jiné postavení v těch firmách, než když je tam profesionální management a podobně. Takže to není jenom o tom připravit firmu po finanční stránce a možná shromáždit nějaký právní dokumenty a podobně. Je to o přenastavení některých principů. To znamená prostě už tam není ta základní autorita, která řekne jednou ano a jednou ne. Je to trošku víc systematický. Takže nevím, jestli jsem vám odpověděl na tu otázku, ale to je asi takový ten nejpragmatičtější pohled na moment předávání firem. U těch jiných aspektů, já myslím, že štěstí přeje připraveným. Jo, to znamená, pokud se bavíme o tom, že někdo dlouhodobě sleduje možnost rozvíjet firmu nákupem konkurence, tak je to vlastně jako proaktivní věc, vyhledávání takových příležitostí a potom rychlé reakce. To znamená, že s tým sa úplne stotožňujem, že ja by som dokonca povedal, že sa mi zdá, že niektoré tie firmy by si zaslúžili aj 2-3 roky nejakej prípravy. Ale to, čo tam ja vnímam zaujímavé, aj ste to teda spomenuli vy, že
Stáva sa vám niekedy, že tí majitelia tých malých stredných firiem, že tento proces alebo túto spoluprácu, ten consulting začnú a nemusí to nevyhnutne končiť tým, že predajú firmu. Môže to naopak znamenať to, že si povedia, dobre, vieme ešte zvýšiť hodnotu, ale ešte by stálo za to 2-3 roky to potiahnuť a získať tento trh, tieto regióny, túto produktovú divíziu. Přesně tak. Ne, to se stává. Ta naše práce je mnohdy teprve v okamžiku, kdy máme za sebou třeba docela dlouhou dobu právě diskuze s majiteli o tom, co je dobré s tou firmou udělat. Mnohdy si řekneme, počkejme teď 6 měsíců, než se stane to či ono, než dokončíte tu investici, než přenastavíte některé procesy. A to se stává. Jo? Nechci uvádět nějaký úplně dramatický příklad, ale moje nejdelší transakce nebo možná spolupráce s klientem trvala 12 let. A nebylo to tak, že jsme pořád prodávali. Jako transformovali jsme firmu z SROčka na akciovou společnost. Nebyla to rodinná firma, bylo tam několik akcionářů, takže mezidobí jsme řešili i odchody některých akcionářů. Bohužel i to, že tam bylo nějaké dědictví po nějakých akcionářích, příchod nových akcionářů, rozštěpení společnosti na nemovitostní část. A výsledek byl ten, že ty akcionáři měli mnohonásobně větší efekt z toho, že ta firma se takovýmhle způsobem vyvíjela. Ale tam nemůžu říct, že to byl jenom prodej. To nebyl jenom prodej, to bylo skutečně, jak jsem na začátku zmiňoval, poradenství v širším slova smyslu s tou společností, jak se vyvíjela a bez pochyby směřovalo to k vybudování mnohonásobně vyšší hodnoty pro vlastníky. Presne, to ma zaujíma, že dá sa povedať, môže byť ten odkaz tým majiteľom, že pokiaľ sa spojíš s takouto nejakou poradenskou firmou alebo s nejakými ľuďmi, ktorí vedia, čo robia, to môže znamenať, že tú firmu za 2 roky nepredáš za, myslím si, 2,5 násobok v nejakej štruktúre, ale môže sa dostať k nejakému 6-násobku, lebo budeš to mať upratané, bude to predvídateľná firma, bude čitateľná pre tých investorov, hej? A nemusíme se omezovat jenom na ten prodej, protože stává se, že v té diskuzi o těch cílech, kteří ty vlastníci nebo managementy mají, dojdeme k tomu, že možná pro ten další rozvoj není nejlepší prodat. To myslím, že je prostě taková jako trošku zkratkovitá věc, ale možná, že je lepší za prvé některé věci restrukturalizovat, některé věci lépe financovat, může to znamenat nějakou transakci vydání dluhopisů, protože to posílí kapitál, a nebo třeba ne prodej nějakému jednomu investorovi, ale třeba vstup na burzu. Jo. Já ve svých zkušenostech mám i právě praxi, kdy bylo výhodnější jít na burzu, a ať už jsem dělal některé věci na pražské burze, nebo dokonce společně s dalšími investičními bankami vstup paralelně do Prahu, Londýn a Varšavu. Ale to, co si myslím, že je v tuhle chvíli jako nejaktuálnější, a jsem hrozně rád, že jste tady měli pana Gevorkiana, to je přesně to, co je hrozně zajímavý pro ty středně velké firmy. Ano. Vstup v tomto případě to byla platforma Start na pražské burze pro Gevorkian a úspěšný další rozvoj, kdy ta firma bude v tuhle chvíli vstupovat na hlavní trh pražské burzy, což si myslím, že je fenomenální úspěch. A já se přiznám, že mně se podařilo víceméně to samý, protože ta druhá firma, která paralelně s Gevorkianem vstupuje na hlavní trh právě ze platformy Start, je česká firma Primoco. Primoco je výrobce komerčních dronů a mají stejnou trajektorii. Byla to druhá firma, která vstoupila na platformu Start a nyní úplně paralelně s Gevorkianem budou vstupovat také na hlavní trh. A jsou to opravdu, tyhle dvě společnosti jsou hvězdy na tom kapitálovém trhu v České republice. Jestli se nepletu, tak to může znamenat jako dobrý příklad i pro další slovenské firmy. Gevorkian je vlastně slovenská firma. Určite. A mimochodem, moc hezký rozhovor. Děkuji. Ďakujem, že sa páčil a gratulujem k tej vašej transakcii. A možno ešte späť, alebo z iného pohľadu priamo ku vám osobne. Dá sa povedať, že sa s vašim tímom, čo sa týka Česka a Slovenska, orientujete
na nejaké oblasti, alebo máte nejaké ako keby výberové kritéria, akých klientov, aké firmy? Je v tomto smere? Je tam nejaká akoby soustředění se na něco, na nějakou oblast? Já myslím, že těch omezení je relativně málo. Okay. My jsme tým 10 profesionálů, kteří jsou čistě specificky zaměření na M&A. Vedle toho v rámci EY, Ernst Young v České a Slovenské republice máme celou řadu kolegů, kteří například pracují v těch podpůrných službách, ať už jsou to valuace, ať už je to získávání kapitálu. Jo, takže prostě asi to není jenom o těch 10 profesionálech na M&A. A pokud se bavíme o nějakých parametrech, podle čeho si vybíráme, nebo tak je to čistě pragmaticky, a já už jsem to zmiňoval tady, to gro naší práce je u transakcí, které jsou mezi 5 a 30 miliony eur. A to ne, že bychom nechtěli dělat něco, co je menší, ale tam ta naše práce není pro ty klienty tak efektivní. Určitě děláme i některé menší věci, ale jsou to velice specifické transakce, které mají nějaký jiný rozměr, ať už je to prostě zaměření na určitý sektor nebo podobně. Určitě v té oblasti umíme navrhnout řešení pro ty potenciální klienty, přestože pro ně nemůžeme třeba naplno pracovat, protože by to nebylo efektivní. Ale vůbec se nebráníme tomu, aby za námi chodili i úplně začínající firmy s malým obratem, protože to si myslím, že pro nás je hrozně důležitá věc, abychom skutečně byli co nejblíž v komunikaci s tou podnikatelskou skupinou. Jo. Ano. Já každý rok se vidím spíš s vyššími tisícovkami lidí a zajímá mě to, jak oni uvažují a jak fungují. Řádově 200-300 společností skutečně prozkoumáváme, díváme se na ně, aniž by z toho byl třeba biznis nebo projekt, ale prostě je to pro nás důležitá věc, abychom byli schopni poskytovat ty nejlepší služby našim klientům. Mimochodom, s niektorými z nich môžete mať tú transakciu až za niekoľko rokov, možno za 12. Přesně tak. OK. Možno ešte, aby to bolo také úplne uchopiteľné, lebo viem si predstaviť plno majiteľov firiem, ktorí si teraz hovoria, OK, 5 miliónov transakcia, čo to znamená. Dá sa to tak preložiť? Dá sa to vôbec tak generalizovať, že poviem, OK, keď je transakcia od 5 miliónov, to znamená, že keď sa firmy predávajú za takýto násobok v priemere EBITDA, tak je to firma, ktorá má zisk niekde na tejto úrovni, aby pre ňu poradenská firma, ako je EY, bola efektívna v zmysle investície na toto poradenstvo. Dá sa to takto nejak povedať, že OK, tak firmy od takejto EBITDA, od takéhoto zisku by to dávalo zmysel? Či? To je zlý pohled. Je to hodně individuální. Proto říkám, vůbec se nebráníme diskuzi, protože teprve pak můžeme dostatečně profesionálně říct, tohle řešení vám umíme nabídnout a tohle si myslím, že třeba neumíme. Jo, teprve pak. Všechny rychlý návody na to, jak odhadnout hodnotu firmy, mám trošku s nima problém. Co jsem v biznesu, tak tady bylo 101 pokus udělat někde kalkulačku, do které se něco dosadí z té firmy a jako vypadne z toho nějaká... Nikdy to nefunguje. Jo? Můj přístup a přístup našeho týmu je individuální. Prostě, a tak to je. Každá transakce, každý projekt je ušitý na míru tomu klientovi a samozřejmě máme nějaký repertoár, z čeho vybíráme a skládáme tu skládačku a troufám si říct, že prostě ta zkušenost, kterou jsme naakumulovali v týmu, je ten důležitý podklad pro profesionální práci. Jo? Ale vždycky to děláme na míru tomu klientovi. Tohle není fabrika. Tohle je opravdu na míru ušitý oblek. Áno. A bohužiaľ, alebo teda vďaka Bohu sa to nedá dať do nejakého Excelu, ktorý to vyráta. Ale predsa len opýtam sa možno tak inak, že veľa z tých majiteľov ešte predtým, ako osloviť nejakú poradenskú firmu, si možno povie, a to je drahé, teraz na to není čas a stále riešite operatívu a ste tam niekde vnútri ponorení v tej firme. A veľa z nich si predsa len tak hovorí, tak koľko by to asi, jak by to asi mohlo byť a potom hovorí s nejakým konkurentom, tam im dá nejakú ponuku alebo tak a teda tie násobky je taká jednoduchá cesta, ako povedať, dobre, tak tu sú tabulky a tvoje EBITDA v tvojej industrii sa predáva niekde v tejto tvojej veľkosti medzi
3,5 a 5,5 násobkom plus minus, hej. Čiže to je akože pre nich to je dobré vodítko, ako začať, ale ja si myslím, že veľa z nich, možno tá otázka na vás, si neuvedomuje, že ten investor, alebo teda tá ktokoľvek, spoluinvestor, alebo nejaká skupina, keď vstupuje, alebo keď či kúpe 100% alebo akýkoľvek podiel, očakáva, že tá štruktúra sa skladá z viacerých vecí, z viacerých faktorov. To nie je o tom, že si povieme si cenu, tá sa zaplatí a teda dovid do pola, ďakujeme, vidie a držíme palce. Ja som zažil majiteľa, ktorý, ja samozrejme neviem menovať, ktorý mi hovoril, že si až po rokoch uvedomil, že vlastne tá druhá a tretia tranža tej ceny bola nastavená, myslím, že posledne niekoľko rokov, teda neviem, či znamená, že 3 a potom 7 a vlastne povedal, že kebyže si to teraz vyrátam spätne, tak by som na to nikdy nepovedal áno, lebo to vlastne ja som sa stal zamestnancom na 7 rokov a mohol sa robiť niečo iné. Áno. Čiže tá štruktúra je dôležitá, nie je tá cena niekedy. Hej? Je to přesně tak. Těch aspektů je celá řada a nedá se to právě moc generalizovat, protože ty věci mají mnohdy střednědobý nebo dlouhodobý dopady a je potřeba, a to si myslím, že je ta naše přidaná hodnota, prostě tyhle věci vyhodnotit a mít tu zkušenost. A troufám si říct, že prostě vy poznáte úspěšnou transakci nejenom, že se zaplatilo jako ta poslední tranče, ale prostě i ten podnik, jak funguje. To znamená, jak to trvá jako 3-4 roky po transakci. Že to vidíte teprve potom, jak to skutečně dopadlo. Samozřejmě, když majitel odchází a je spokojený, že má všechno zaplacené, je to fajn, ale já myslím, že si musíme uvědomit prostě ten širší kontext, jak ty firmy dál fungují a každého zajímá majitele, který firmu prodal, aby ta firma dál úspěšně fungovala. A to je důležitý aspekt jako i ty naší práce. Určite. A teda s tým, vy ste v tomto biznise takmer 30 rokov a teda tá reputácia, ktorú si na trhu budujete, je veľmi, veľmi dôležitá. Čím sa vy riadíte? Čo je pre vás dôležité? Akými hodnotami sa riadíte v tomto biznise? Lebo tie firmy sú vlastne ľudia na konci dňa, že teda ako to máte? Ako to má Petr Kovač? Já si myslím, že to není asi nic výjimečného, ale na jedné straně sbíráte zkušenosti a snažíte se být 100% profesionál. To znamená mít pořád nějaký vývoj v tom, co se učíte, abyste pro toho klienta na té další transakci přines skutečně tu přidanou hodnotu. A druhá, neméně důležitá věc je mít nějakou morální integritu. Protože tady ta vaše poradenská činnost je hodně založená na důvěře. Nejenom důvěře toho klienta, že pro něj dodáváte tu nejlepší službu, ale i v těch transakcích je potřeba vytvořit nějakou důvěru i s tou protistranou. Jo, protože v oblasti nedůvěry potom krachují i dobré transakce. Mimochodem tohle jsme viděli vlastně na počátku covidu, kdy najednou celá společnost, celá ekonomika se přesunula do nějakého onlineu. A úplně na začátku, když pominu ty technické aspekty toho, že najednou jsme seděli před obrazovkami a mluvili jsme na sebe ne přes stůl, ale prostě přes tu obrazovku, tak bylo vidět, že ta nedůvěra, ta tam hraje roli. Proto se najednou ty prodejní procesy ohromně natáhly, ale jak říkám, bez pochyby nedopadly některé transakce kvůli tomu, že ty lidi si přestali věřit, protože se necítili komfortně v tom, jak komunikují s protistranou, anebo i se svými poradci, protože najednou to byla prostě velice nekomfortní situace. Myslíte ten hlavní faktor, ta digitální zóna, teda, že to bylo v tomto neosobné? Ano. Najednou vidíte někoho ne 3D, ale 2D a on se taky necítí úplně nejlíp, takže to bez pochyby zkomplikovalo celou řadu věcí. Ale zpátky k tomu, já si myslím, že ta morální integrita, to, že jste profesionál a že vás nikdo nemůže podezřívat z toho, že děláte něco netransparentně, nekorektně a prostě ta známka, že to děláte dobře, je, že jednou si vás najme jedna strana a po druhé druhá strana. Vždycky víte, kde jste. Nesmíte ty věci míchat, to je jasný. Nemůžete pracovat nějak jako napůl, anebo pro dva, nebo tak něco. To nejde. Tam musí být jako samozřejmě vymezená vaše role naprosto jednoznačně. Ale to, že někdo ocení to, že se chováte korektně, to si myslím, že to je ten důležitý prvek. Mimochodom, tá dôvera, to je podľa mňa naozaj kľúčová vec aj v každom biznise a samozrejme aj v našich biznisoch, aj u vás.
možno taká pre mňa zvedavosť, že kedy tá dôvera sa najčastejšie láme v tom procese M&A, že ten človek vás, dáme tomu, že vyskúša, tá firma osloví 2-3 poradenské firmy a teda podarí sa vám a kedy v tom procese už viete, že máte toho majiteľa, tu firmu na svojej strane a už viete teda, že tá dôvera je tam zlomená? Já myslím, že těch momentů je několik. Já se domnívám, že na začátku té komunikace s klientem je to o té profesionalitě, že musíte dokázat v tom racionálním světě, že máte zkušenosti, že máte řešení a že jste ho schopen dodat. To je jedna věc. Ale samozřejmě vždycky tam bude nějaká část té sympatie, té chemie. Ano. Tak to prostě je. A to se dynamicky mění a samozřejmě nejvíc to poznáte v nějakých kritických momentech. To, že máte podepsaný mandát, je jako dobrý start, ale ve skutečnosti musíme si uvědomit, že ta naše poradenská role vždycky je plně pod kontrolou toho klienta. A je hodně založená na tom, že ten klient nám věří a že prostě se chováme korektně vůči němu. A samozřejmě ta důvěra se prověří v kritických momentech, nejčastěji ve finalizaci transakční dokumentace. I těch věcí může být poměrně jako dost, který je potřeba rozlousknout. A tam stojíme my, ať už s tou profesionální znalostí, jak se různý opakující se jako aspekty vyjednávání řeší, ale vedle toho musíme přijít, a od toho tam jsme s nějakým řešením, kdy ten klient takové řešení potřebuje. My jsme tam ty, který ty řešení musí najít a přinést. A kedy si poviete v týchto transakciách, že toto bolo úspešné, alebo toto je to, čo ma motivuje? Čo vás motivuje na tomto biznise najviac? Zmiňoval jsem to asi v tom dlouhodobějším horizontu. Je to pohled zpátky a říct si, u toho, co se stalo před 10 lety s tou společností jsem stál. Ta společnost se dál významně rozvinula a je úspěšná. A to je ten pocit vnitřní, ale upřímně řečeno je to i dobrý důkaz pro další jednání s dalšíma klientama, když řeknete, u toho jsem byl. A trošku všeobecnejšie, že keď sa pozrieme na samotné transakcie a z pohľadu toho klienta, alebo teda dajme tomu majiteľa firmy, tie úspechy vyzerajú ako ja z toho, čo hovoríte, jeden taký ten silný pocit, čo tam mám, je, že prečo by ten majiteľ mal zvažovať nejakého profíka na svojej strane, je to, že maximalizuje ten potenciál a otvára si tú škálu tých možností a oportunít, alebo tá príležitosti, ktoré sú tam. A nie je to len o tom, že zvažujem predaj, povedzte mi, koľko to bude stáť, alebo aká je cena mojej firmy. Že to tam cítim ako také veľmi silné. Máte to aj vy takto, alebo sú tam ešte ďalšie aspekty? Těžko se to popisuje, ale možná bych dal příklad. Pravděpodobně na YouTube najdete několik názorných videí, jak si můžete sám vyoperovat slepý střevo. Ale nikomu bych to neradil, aby to dělal. Podobně. Já to robit nebudem teda určitě. Jo? A to chci říct s určitou mírou nadsázky. Je to o tom, že při prodeji, ať už se bavíme s klientem jako managementem nebo vlastníky, je tam ta citová stránka věci, která může v nějaký okamžik rozostřovat ten fokus. Jo? A teď já nechci říct, že nemáme žádný cit nebo něco podobného, ale jsme ty, kteří by neměli mít emoce v tom, že to je naše firma, do které jsme investovali ne peníze, ale kus svého života. A v ten okamžik prostě může ta emoce komplikovat najetí nějakého konkrétního řešení, racionálního řešení a optimálního řešení. Jo? Takže ten profík, kromě toho, že pravděpodobně s nějakou dostatečnou zkušeností má mnohem lepší možnost ty věci správně hodnotit a řídit. A zároveň nedůležitá věc je, že tam neměl by mít nějaké emoce, které by mohly komplikovat například vyjednávání. A tie emócie, také tie klasické príklady, čo by to mohlo byť, aby sme si to vedeli predstaviť? Někdy pro ty vlastníky je komplikované se smířit s tím, že ten vnější pohled na tu jejich firmu je prostě jiný.
Vy si budujete firmu, myslíte si, že to děláte nejlepším způsobem, jakým můžete dělat, ale ten vnější pohled může být mnohdy mnohem kritičtější. Ty vlastníci mnohdy nemají tu vnitřní zpětnou vazbu z managementu pro mě zákonitě. Jo? Oni jsou ty úspěšní vlastníci, kteří vybudovali firmu, udělali tam spoustu chyb, ale nikdo jim to jako vlastně neřekl. A pak přijde někdo zvenku a řekne, tu investici do tohohle stroje, to jste udělali špatně. Měli jste ji udělat jinak. A za to já vám jako nezvýším hodnotu a naopak snížím. A to je prostě, tam může vstoupit emoce a říct, jak mi může někdo říct něco takového. A to je třeba konkrétní věc. Mm-hmm. No, a vy musíte najít ratio v tom. To může být vyjednávací taktika ze strany toho kupujícího a vy musíte přijít a říct bez emocí. Má pravdu, nemá pravdu. Jestliže má pravdu, hledáme jiné způsoby, jak tu firmu například jako zase zvýšit jejich hodnotu, nebo vám poradíme, jak vydat se jinou cestou, anebo říct, nemá pravdu a musíme najít způsob, jak proti argumentovat v takové situaci. Mm-hmm. Jo? Ale chci říct, prostě ty emoce tam můžou hrát roli a můžou komplikovat vyjednávání o prodejích firmy. Bez toho, aby sme teda hovorili o konkrétnych transakciách alebo o firmách, dá sa pomenovať nejaké príklady úspechov? Niektoré ste už povedali tých firiem, že čo to znamená úspech, alebo teda možno niekedy úspech aj to, že čomu sme sa vyhli. Áno. Hej, to si firmy veľakrát neuvedomujú. Napadajú ešte nejaké iné príklady, že keď v tých transakciách ten majiteľ vám povedal, alebo teda priznal, alebo bol rád, že robil s vami, lebo možno hrozilo niečo negatívne, keby to robil nejak inak, alebo nejak samostatne. Čo boli tie úspechy? Na čom sú postavené? Čo sú tie hlavné faktory tých úspechov? Že urobili ste to a majiteľ späť, to bolo super, teda som spokojný, dopadlo to dobre. Bez vás by som to nezvládol. Tak jeden důležitý aspekt jsou ty peníze. To nejde pominout, bez pochyby. To je jeden z důležitých aspektů toho úspěchu. A druhá věc je, že třeba ta prodaná firma se dostane do rukou někoho, kdo ji dál úspěšně rozvíjí. Mm-hmm. To je samozřejmě ten úspěch možná hůř měřitelný, ale důležitý. A já vnitřně jsem spokojený s tím, že vlastně nepracoval jsem na žádný transakci, kde by to dopadlo špatně. Že by někdo kupoval firmu se záměrem ji zavřít, protože to je konkurent nebo něco podobného. Okay. Jo? A to si myslím, že je docela už statisticky významná věc, protože já jsem pracoval na nějakých 180, 190 projektech a transakcích a skutečně ani jedna z nich nebyla vedená směrem k zavření společnosti nebo k jejímu zničení. Že se možná nemusel například ta akvizice podařit úplně 100%, to je jiná věc, jo? Ale ne se záměrem jdu tu firmu zničit. Mm-hmm. Takže to si myslím, že je důležitý prvek, ale zpátky, jako je to o penězích. Jo? Já myslím, že cílem prodávajících je určitě vždycky v tom seznamu těch důležitých věcí ta monetizace. Na tom vydělat peníze. A to je naprosto legitimní. A naopak tie neúspechy, a možno môžeme rozdeliť na také tie, ktoré vnímate v tom vašom profesionálnom živote, alebo ponaučenia, možno lepšie povedané. Čo boli tie momenty, alebo čo boli tie okolnosti, ktoré vnímate, že OK, toto mi teda dalo, tu som sa niečo naučil. Učíte se spoustu parciálních věcí, takové vyjednávání, ale jestli můžu zmínit jednu věc, a vlastně se vracím úplně na začátek toho našeho rozhovoru. Někteří klienti vlastně si špatně vydefinují, co vlastně chtějí. A jaké jsou parametry jejich cílů, co chtějí naplnit. Jo? A potom v rámci nějakého prodejního procesu nebo nákupního nebo vůbec toho poradenského mandátu jako mění vlastně to svoje zaměření. A najednou si říkají, no možná by to mohlo být nějak jinak. A to si myslím, že je komplikovaná věc. A teď já nemluvím o tom, že to nemá určitou flexibilitu. Jo? Ale to hlavní zaměření, co vlastně děláme, za jakým účelem, to si myslím, že je důležité, aby bylo úplně na začátku jakýkoliv projektu definováno, včetně nějakých měřitelných parametrů. Jo? Takže to je, myslím, jako něco, co mě poučuje nedělat přes příliš improvizaci v této oblasti. Jinak, jak říkám, je to velice individuální u každé transakce a člověk musí být připraven flexibilně reagovat, ale v definici cílů si myslím, že to je komplikovaný.
Radšej to na tom začiatku dvakrát pomerať, premysleť. Dobrá, keď sa pozriete na okolo, ale možno v rámci vašej nejakej komunity alebo príbehov biznisových, ktoré ste počuli, nemyslím teraz presne, na ktorých ste vy sa podielali, čo považujete za také najväčšie chyby alebo klasické opakujúce sa chyby, čo sa týka M&A alebo vôbec ľudí v biznise, teda z pohľadu tých majiteľov, že čo robia, aké chyby, čo to je hlavne? Já si myslím, že na prvním místě bych jmenoval to, co jsem určitou nadsázkou tady prezentoval, že se někdo koukne na YouTube a jde si to slepé střevo operovat sám. To je asi jako velký problém. Já tomu rozumím, u celé řady té generaci otců zakladatelů, samozřejmě to sebevědomí, já jsem tu firmu vybudoval, tak si ji taky prodám, ano. Jako může skončit špatně. Mm-hmm. Mají na to právo. Mají na to 100% právo, ale je to chyba, která může nastat. A druhá věc je, znovu, jsme u těch cílů, jako správně si je nadefinovat a umět s nimi dál jako fungovat. A třetí věc je, a to je trošku komplikovanější diskuze, výběr poradců. Protože v nějaký okamžik tohle je prostě důležitá věc a zase k tomu je potřeba přistupovat velice racionálně. Já myslím, že disciplína M&A se prostě nevyučuje na žádné vysoké škole a je to o tom sbírání zkušeností. A to není sbírání zkušeností z marketingu, to je trošku jiná disciplína. Takže v tomhletom se mnohdy dělají chyby, že prostě si klienti vybírají neúplně správně poradce. Mm-hmm. Je tam niečo, čo by ste možno vo všeobecnosti odporúčili a ako sa na to pozrieť, teda že báme sa o tých spoločnostiach, kde by tá transakcia mohla byť v tom nejakom vašom range, hej? Mm-hmm. Teda čo by ten človek ako mal spraviť, aby si povedal, že OK, tak som si urobil nejaký research a teraz robím nejaké objektívne, racionálne rozhodnutie vo výbere toho poradcu, tak čo to je, že pozerá sa iba na najväčšiu päťku poradenských firiem, alebo teda čo by ste navrhli, aby spravil aké kroky? Já si myslím, že abych dovolil si definovat tři kroky nebo tři parametry. Za prvé je to ta transakční zkušenost. Vybírá se z někoho, kdo má prokazatelně zkušenosti z téhle oblasti, jak říkám, to se ve škole nenaučíte. Jo? Prokazatelně. Je možná potřeba mnohdy se podívat za tu stránku, ten slide, té prezentace a kouknout, jestli to tak doopravdy je. To je první věc. Druhá věc je samozřejmě, to už je detailnější, sektorová znalost. Budu z oboru IT, tak chci prostě mít lidi, kteří mají zkušenosti s M&A, s IT. Jo? To je to. A třetí věc je kvalita poradenského týmu. Jo? Ty lidi musíte vidět a musíte mít pocit, že jim můžete věřit a že vás přesvědčili o tom, že to je ten skutečně nejlepší tým, který můžete dostat. Tohle to jsou tři parametry, které bych já jako racionálně vnímal jako správná výběrová jako parametry. A čtvrtý, bez pochyby, je cena té služby. To je vždycky, má to význam. A tam určite teda by malo platiť to, a čo si myslím, že aj u tých profesionálnych poradcov platí, že tá investícia do poradcu by sa mala teda ukázať v pridanej hodnote a na konci aj v tej monetizácii a teda zníženie rizika toho, že to dopadne nejak trošku mimo očakávania. Bavili sme sa o tom pred začiatkom podcastu, ale dá sa povedať, dá sa nejak generalizovať, že v akom range sa hýbu, čo ten majiteľ môže očakávať, pokiaľ takýto proces začína? Zase v tomhle ohledu bych byl hrozně opatrný, stejně tak jako neumím dosadit do kalkulačky na výpočet hodnoty firmy, tak stejně tak neumím generálně říct, jaký jsou parametry poradenských mandátů. Pro každou transakci se budou nějakým způsobem nastavovat na individuální úrovni. Já jenom bych chtěl říct, že ten trh M&A, aby nedošlo k mýlce, to, že pracuju ve velký čtyřce nebo ty týmy pracují
pod bankami, nebo jsou to nezávislé butiky, tak ten trh je velice otevřený. To není tak, že by co se týče jako cen poradenských služeb, to bylo nějakým způsobem rozsortováno právě podle toho, kam ta poradenský tým slouží. Jo? To znamená, ten trh je velice kompetitivní, a i to nastavení těch odměn poradců je hodně v kompetitivním procesu. Jo? Tady myslím si, že nějakým parametrem si například vybíráte auditora, protože potřebujete mít auditora třeba z velké čtyřky. A z toho jsou odvozeny i ceny, hodinové sazby třeba, nebo cena té služby. U M&A tam je to mnohem kompetitivnější a my nesoutěžíme jenom s ostatními týmy z velké čtyřky, my soutěžíme v mnohem větším, bych řekl, mnohem kompetitivnějším prostředí. Dobre. Keby sme sa pozreli na trh Česká republika a Slovensko, alebo nejaká stredná Európa, ako sa na to dá pozrieť? Ako to M&A vyzerá z vášho pohľadu? V posledních, řekněme, 2 letech, tak jak se nám tady rozjela inflace a rostly úrokové míry, tak došlo v Evropě nebo v západní hemisféře k ochlazení M&A. To se ale netýká slovenského trhu, českého trhu nebo trhu ve střední Evropě. Tady je vidět pořád poměrně velká aktivita, dostatek finančních zdrojů, možná k nějakému poklesu došlo, ale vzhledem k tomu, že ten obrázek nikdy nebude detailní, protože, jak jsem říkal, celá řada těch transakcí se odehrává ve velikosti 5, 20, 30 milionů euro, tak tam ta statistika nebo ta prezence těch věcí je relativně omezená, takže já spíš bych řekl, že ta situace je stabilní s větším potenciálem na další růst. To ochlazení se nás tolik ve střední Evropě nedotklo. Teda ešte ako pomôcka možno pre tých súčasných majiteľov, pre tú generáciu, ktorá zvažuje akvizíciu alebo teda predaj alebo niečo s tým robiť. Sú také nejaké základné, možno nejaká terminológia alebo nejaká abeceda, čo by títo ľudia, možno aj vaši potenciálni partneri, zákazníci mali vedieť? Já si myslím, že seznámit se s tím, jaké jsou úplně ty základní techniky, například oceňování firem, úplně ty základní, velice, bych řekl, transparentní metody přes nějaké násobky a podobně. To je dobré se s tím seznámit a možná sledovat, jak se to vyvíjí, jak ta situace vypadá a podobně. A občas, když si člověk přečte o nějaké transakci víc detailů, tak si myslím, že postupně si může poskládat tu základní mozaiku toho, o čem to je. No a pak v nějaké diskuzi, ať už s jakýmkoliv zkušeným poradcem, jako prostě získáte nějakou detailní informaci o tom, co se aktuálně na tom trhu děje a jak do většího detailu třeba vypadá harmonogram takové transakce. To znamená, že keď rozumiem tomu, že ten vzťah a tá diskusia je hĺbková, pokiaľ s nejakým partnerom idete do nejakej spolupráce, ale predsa len, keď tento majiteľ firmy vôbec ide sa rozprávať s niekým, ako ste vy, alebo s ľuďmi v M&A na trhu, čo by mal vedieť? Čo by sa mal tej svojej účtovničky opýtať, alebo toho svojho právnika, alebo čo by si mal pripraviť? Je také niečo, že čo... Pokud chce prodávat firmu, tak je dobrý se podívat na vlastní výsledovku a bilanci. To je rozumět. Jo? A možná si říct, rozumět, ano, přesně tomu, přesně tak. A prostě sám si říct, co je přidaná hodnota, co je hodnota té firmy. Jo? Co on si myslí. A to si myslím, že stačí. Jo? My si nehrajeme na odborníky na všechny firmy, na všechny sektory. My jsme ty, kteří máme znalost o těch procesech a o tom, jak se ty transakce dějí. A vždycky hrozně moc oceňujeme to, že si můžeme povídat o tom, co je za tom, co je v té firmě. To je mimochodem ten důvod, proč mě to těch 30 let baví, protože seznámíte se s novými lidmi a většinou jsou to chytrý lidi a lidi, s kterými vám umí s velkým zapálením vyprávět o tom, jak vybudovali svoji firmu, když se bavíme o těch vlastnících a podobně. Takže to je důležitý. Jo. Sú aj nejaké
mýty v M&A, ktoré stojí za to pomenovať? Mýty, jak jsem zmiňoval na začátku, bych zopakoval, to, že už to není tak znepokojivý moment, když se o firmě mluví, že se prodává, nebo naopak, že něco dělá jako s akcionáři, pro mě to pořád ještě nějakým způsobem přetrvává. Není to už tak silné, není to už tak významné, ale pořád bych viděl, že to může mít jako nějaký negativní konsekvence. Keď sa pozrite do nejakej budúcnosti, najbližšie roky, alebo možno tento rok, ako vnímate trh ako taký a možno aj tie výzvy, ktoré vy máte v rámci svojho týmu? S poklesem úrokových sazeb, ať už eurových nebo korunových v České republice, můžeme očekávat jenom další navýšení nějakého apetitu na transakce. Nejenom kvůli tomu, že budou levnější zdroje financování, ale i to, že perspektiva ať už ekonomiky na Slovensku nebo v České republice se bude zlepšovat. Máme za sebou poměrně hodně komplikovaný období v České republice, na Slovensku, ale předpokládám, že ten ekonomický růst jako bude spíš stimulovat další vývoj na trhu v oblasti M&A. Čakajú nejaké výzvy vás konkrétne a váš tým najbližší rok, 2, 3? Niečo, že kde sa vy idete posunúť alebo niečo, čo máte pred sebou? Asi nic takhle konkrétního neumím definovat, ale jak jsem říkal, ta naše práce je hrozně pestrá a vlastně ta výzva je jako pořád hledat ty nové příležitosti, na kterých můžeme pracovat. A o tom to asi všechno je. Pán Kovač, ja vám veľmi pekne ďakujem. Mám ešte takú poslednú otázku a to je, keby ste mali možnosť využiť stroj času a poslať si nejaký odkaz do minulosti, do akejkoľvek minulosti, čo by to bolo? To je hrozně zajímavá otázka a asi bych si vzkázal, abych si to užil. Neprozradil bych, o čem to bude, ale řekl bych si, užij si to. Super. Pán Kovač, ďakujem veľmi pekne za váš čas a za účasť. Moc mě těšilo. Děkuju.